Prostě nováček, no. Dělej mi tu. Míra profík velkých hoven. No to tě. All-star týpek, amatér všech hoven. Sašo, aby ti nepraskly ty. Ujazdává horolezci. Ještě jeden pád, jo? Amatér. Ještě můžu natáčet 3/4 hodiny. Dělej, Míro. Ježíš, ty jsi amatér. Musíš rychle, ty se sereš jak máslo. Tak si to chyť za jiný. Ježíš, ty jsi vůl. Mirku, jak si to chyť za ten předposlední a za ten první. Amatér všech hoven. Já jsem to v rekordním čase. No jo, no, 10 sekund. No jo, amatér se jde zase předvést. Počkej, Míro, z jiného úhlu.